Ahoj všichni, to jsem já, Gidžitka Srdíčková, jak dělám blbosti. Jak dělám blbostičky, sluníčko svítí, venku je sněhu, no ale já dělám blbostičky, já se tady přetáčím, předvádím se před tetou a jsem nádherná, krásná kočička bez ocásků. Do útulku jsem přišla s poraněnou páteří a asi 5 měsíců holčička nosila dětské pleny. Byla v hlavní kočičí skupině, ale tam ji neskutečně štval Kilda Bilda, neustále ji obtěžoval. A tak jsme Gidžitku přestěhovali do kuchyně. Gidži zregenerovala nervová soustava natolik, že ty trenýrečky nemusí nosit do nachodí, čůrat i kaka do záchodku, ale občas vynese bobeček, takový velký, tvrdý. Ono se to týká pemprsáčku nejenom vlastně močení, ale i kakání, protože ta nervová soustava, jak je narušená, tak to tam dělá lehoulince paseku a občas teda vynese bobeček a občas kontrolujeme moč. Párkrát jsme zaznamenali, nebylo to tak častý, ale zánět močového měchýře a poznalo se to, že kočička trošičku upustila pod sebe. Ale už jsme zkoumali i, že třeba něco se nám nelíbilo, protože se změnila kočičí skupina, přišla tady nějaká kočička a zkrátka dobře prověřovali jsme zdravotní stav Gidžitky. Ona teda není vůbec konfliktní, ale prostě tak nějak jsme cítili, že to třeba nemusí být v pořádku a bylo to v pořádku naopak, jo. Takže i takovýhle záležitosti zkrátka dobře se dějí a Gidži je super holka, původem z Berounska, ona opravdu přišla vyhublá, poraněná a po tom úraze ona měla i anomálii v rámci močového měchýře, jo, že v podstatě jsme tam řešili velký problém, byla tam výduť spod slizniční tkáně, odcházelo to tenkrát na histologii, odstranilo se to, naštěstí všechno v pořádku a tím, jak ona nějakou dobu byla s tou porušenou páteří, tak měla v močovém měchýři opravdu paseku. Docela dlouho jsme to těličko museli srovnávat, tak jenom abyste věděli, že Gidži, jak se má, co se všechno tady děje a že je to prima holka. Ona by do nového domova odejít mohla, ale páničkové musí vidět tu souvislost tam, že tam byla poraněná páteř, že je možné, že prostě jsem tam, my jsme snad, já nevím, já plácnu 3/4 roku neřešili zánět močového měchýře, ale jsem tam ten bobeček je vynesen ze záchodku. Je to minimálně kdy, ale děje se tak. Děje se tak, i když tlačí na záchodku, sem tam něco vynese. Minimálně, ale jo. Tak jo, mějte se krásně. Děkujeme, nashledanou, čau. Zdraví vás, Gidžitka Srdíčková.